My Češi možná nemáme přístup k moři, ale jsme připraveni. Já a Hněvka každý rok sedáme do auta a jedeme za Azurem. 10 hodin za volantem a už plaveš v Jadranu. Ale tento rok jsem si řekl, že sousedi přeci taky mají moře. No, nejen moře, mají taky jezera a hory. A kolem toho všeho od samotných hranic vede cesta. Takže jsem sjel na polskou S3 a hurá do cíle. Neskutečný výhledy. Otady, Novoučka, malebná část Bolkova, Kamenná hora. Když se u nás v Čechách budou snažit, tak tudy i Řekové do Švédska dojedou. Koukej, Hněvko, tam za Sněžkou. Čechy zostaly. Takový máme systém, že půlku trasy řídím já a Hněvka spí a potom střídačka. Za tunelem je už dlouhá rovinka k moři. Hněvko, budíček. Jsem na řadě? Dojeli jsme. Už? Tak rychle? Sama vidíš. Tak hezká pláž. Jakoby ani nebyla chorvatská. Kameny tu nejsou. Nejsou, jelikož je to Balt. Blíž, hezky. No a s Poláky se vždycky domluvíš. Ahoj! Ahoj!